Dobrý den, ahoj. Vítejte v kurzu Emoční inteligence Klíč k lepším vztahům. Jsem moc ráda, že jste tady se mnou, protože už samotná vaše účast znamená to, že jste ochotní dívat se dovnitř a pracovat na sobě, což upřímně v dnešním světě, ve kterém má spousta z nás tendenci vyhýbat se těm nepříjemným věcem, včetně emocí, je opravdu obdivuhodný. Cílem tady toho kurzu je poskytnout vám nástroje a vhledy, které vám budou pomáhat budovat lepší a harmoničtější vztahy. Myslím si, že nikoho možná asi moc nepřekvapí, že se jako první ponoříme právě do vztahu k sobě samotným. Přesto krátce uvedu, proč tomu tak je. Tenhle úvodní týden je věnovaný pochopení toho, jak funguje náš mozek, jak naše evoluční nástroje k přežití negativně ovlivňují naše myšlenky a emoce a chování a tím pádem do velké míry i to, jak vycházíme s ostatními lidmi. A začínáme tady tím tématem právě proto, že tady leží ten nezbytný základ pro veškeré další vztahy, osobní a profesní rozvoj. Já jsem nedávno slyšela takový krásný výrok, který se s vámi chci podělit, a to ten, že kvalita našich vztahů k druhým lidem nikdy nepřesáhne kvalitu vztahu, který máme sami k sobě. A to je přesně to, o čem se tady dneska budeme povídat, o čem budeme mluvit. Pokud totiž nerozumím svým vlastním reakcím, které vychází z nějakých mých emocí a netuším, čím se mi ty emoce vlastně spouští, tak se mi bude dost těžko reagovat na emoce druhých lidí a budovat tím zdravé vztahy. Nebo když nevím, co cítím, tak těžko to můžu komunikovat tak, abych zajistila nějaké vzájemné pochopení a naplnění svých vlastních potřeb. Nebo když neznám svoje vlastní automatické vzorce a jejich původ, tak většinou ani nevím, proč vlastně reaguju určitým způsobem a co můžu změnit případně. A pokud celý život jenom podvědomě studuju, jak vycházet vstříc ostatním, tak asi těžko budu vůči někomu jinému nastavovat svoje vlastní zdravé hranice. Pokud zkrátka neumím regulovat svoje emoce, tak se mi budou těžko zvládat konflikty tak, abych pak nelitovala každého druhého slova, který jsem řekla v nějakém afektu, nebo naopak toho, co jsem neřekla, nebo co nebylo příležitost, aby bylo řečeno. Takhle bych samozřejmě mohla pokračovat úplně do aleluja, ale ten princip je nám asi všem úplně jasný. Sebepoznání je zkrátka základním stavebním kamenem celé emoční inteligence. Na něm pak postavíme všechno ostatní. Proto nás téma sebepoznání bude provázet celým tímhle kurzem, ať už se budeme bavit o jakémkoliv typu vztahu, od těch partnerských přes rodinné až po ty profesní. Každou lekcí nás zároveň bude provázet jeden klíčový koncept nebo několik klíčových konceptů významných osobností moderní psychologie a neurovědy, přičemž dneska se budeme opírat o 3 průkopnické práce a seznámíme se za prvé s Danielem Golemanem a jeho konceptem emoční inteligence, za druhé taky s panem Shirzádem Shaminem a jeho rámcem pozitivní inteligence, a také s Carol Dweck a její revoluční teorií nastavení mysli, v angličtině growth mindset. Tyhle ty koncepty se vzájemně krásně doplňují a poskytují nám tak komplexní pohled na to, jak vlastně můžeme sami sebe mnohem líp poznat, jak řídit svoje vlastní chování, regulovat emoce a rozvíjet se. A já pro vás v návaznosti tady na to mám otázku, na kterou si určitě rovnou teďka odpovězte sami pro sebe v hlavě. Co se vám vybaví, když se řekne emoční inteligence? Nechte si to chviličku poválet v hlavě. Co to podle vás je? Já vám na to samozřejmě i rovnou odpovím. A z mého pohledu je to schopnost rozpoznat, co vlastně cítím a porozumět tomu, jak moje emoce ovlivňují moje myšlení a chování. A pojďme se teda bez dalšího otálení pustit do prvního modulu, který nám to trochu víc přiblíží. Myšlenka, že vztah sám k sobě je základem všech ostatních vztahů, stojí v centru práce Daniela Golemana, což je americký psycholog, je to vědecký žurnalista, který v roce 1995 vydal svoji přelomovou knížku Emoční inteligence s podtitulem Proč může být EQ důležitější než IQ. A tenhle ten jeho koncept není to jediné, co je na něm zajímavého. I sám Goleman je hodně zajímavá osobnost. Narodil se do rodiny univerzitních pedagogů. Studoval klinickou psychologii na Harvardu, ale klíčové pro něj bylo i období strávené v Indii, kde studoval východní mystiku a meditační praxe. Tahle jedinečná kombinace je právě to, co mu umožnilo rozvinout koncept emoční inteligence, který propojuje právě pochopení mozku, pochopení emocí a pochopení lidské mysli.
Goleman zároveň svojí knihou zpochybnil tehdy převládající názor, že o životním úspěchu rozhoduje především intelektuální kvocient, což známe jako IQ. Místo toho argumentoval, že emoční inteligence, zkrátka EQ, je pro úspěch jak v akademické, tak v profesní, tak v sociální i v osobní sféře stejně důležitá, ne-li důležitější. A tvrdil, že lidé s vysokou emoční inteligencí mají tendenci být šťastnější, méně vystresovaní a mají kvalitnější a trvalejší mezilidské vztahy. Ta jeho kniha se stala globálním bestsellerem, přeloženým do 40 jazyků a doslova změnila mínění o tom, co to vlastně znamená být inteligentní a úspěšný. Jeho výzkumy v korporátním prostředí dokonce ukázaly, že emoční inteligence je pro výkon 2krát důležitější než technické dovednosti a IQ dohromady, a to na všech pracovních úrovních. A u vysoce postavených lídrů tvoří dokonce až 90% rozdílu mezi průměrným a vynikajícím výkonem. Což podle mě upřímně z emoční inteligence dělá skutečně tajnou zbraň, kterou by si každý z nás měl chtít osvojit. No a kde se ta emoční inteligence vlastně bere? Všechno samozřejmě začíná i končí v našem mozku, kterým já osobně jsem absolutně fascinovaná a mohla bych o jeho funkcích a vlivu a na naše chování mluvit opravdu hodiny a hodiny. Dneska si ale popovídáme o tom, co pojmenoval právě Goleman, a to je zjednodušeně řečeno existence dvou hlavních myslí v uvozovkách, což je takzvaná racionální mysl a emoční nebo taky emočně instinktivní mysl. Tady bych chtěla dodat jednu důležitou věc, a že Goleman usiloval hlavně o to, aby se téma emoční inteligence dostalo k široké veřejnosti. Jeho model je tedy dostatečně srozumitelný díky tomu, že všechnu tu vědštinu tak trochu překládá do lidštiny, ale právě proto v akademickém prostředí bývá ten jeho koncept často kritizovaný jako nedostatečně komplexní. Přesto má ale obrovský praktický dopad na cestě k pochopení sebe sama a navazující práci na sobě, takže i přes veškerou kritiku obstál v čase a je stále velmi hojně využívaným konceptem k základnímu pochopení fungování té naší mysli. Náš mozek tedy samozřejmě jednotně řídí naše myšlenky, pocity a chování, ale ne všechno se odehrává ve stejných částech mozku a ne nad vším máme přímou kontrolu. Takže tohle základní rozdělení je perfektní, abychom lépe rozuměli sami sobě i ostatním lidem. Ta emoční mysl nebo emočně instinktivní, sídlí převážně v limbickém systému a jehož nedílnou součástí je takzvaná amygdala. Amygdalu si můžeme představit jako takový náš interní alarm, jak říkám malý velký generál. A její reakce jsou spuštěny různými emocionálními podněty, ať už jde o strach, nějakou hrozbu, nebo dokonce i velkou radost, nebo jakoukoliv jinou silnou emoci. A funguje opravdu bleskově, téměř okamžitě, dřív než si stačíme v podstatě cokoliv uvědomit. Tím jejím primárním úkolem je totiž zajistit naše bezpečí a přežití. A proto jedná dřív, než stačíme cokoliv racionálně promyslet. Naopak ta racionální mysl se nachází v takzvaném prefrontálním kortexu, což je přední část našeho mozku, která je zároveň evolučně nejmladší a nejkomplexnější část našeho mozku. A tahle část je zodpovědná za logické uvažování, za plánování, za rozhodování, sebekontrolu. A je to vlastně takové řídící centrum pro naše exekutivní funkce, která nám umožňuje jednat s rozmyslem, analyzovat situace a vnímat důsledky našich činů. Super, to zní všechno skvěle. Každá část mozku má přeci jasně určené kompetence a zodpovědnosti, takže by všechno mělo šlapat jako po másle, že jo? V praxi ale problém nastává ve chvíli, kdy dojde k tomu, co Goleman nazývá takzvaným emočním únosem. To se děje ve chvíli, kdy amygdala prostě vypne ten prefrontální kortex a přebírá nad ním veškerou kontrolu, protože náš nervový systém nějakou situaci vlastně vyhodnotí jako nebezpečnou, ať už na základě převzatých nějakých limitujících přesvědčení nebo na základě vlastních minulých zkušeností. A v tu chvíli v podstatě přestáváme úplně přemýšlet logicky, pomalu a racionálně a místo toho reagujeme impulzivně a často velmi silně emocionálně, aniž bychom si plně uvědomovali širší kontext nebo potenciální důsledky toho našeho chování. Zkrátka cítíme dřív, než myslíme. Můžete si to představit třeba na úplně konkrétní situaci. Někdo vás třeba naštve na silnici. Vaše amygdala bleskově vyhodnotí situaci jako hrozbu a vy okamžitě reagujete třeba troubením, nadávkami, možná i nějakou agresí. A teprve o pár sekund později, když se zase nahodí vlastně online ten prefrontální kortex, tak si uvědomíte, že to už bylo zbytečné nebo možná dokonce nebezpečné. Nebo třeba v práci si představte situaci, kdy dostanete e-mail od kolegy,
ten e-mail se tónem zdá být velmi kritický. A než si tu zprávu stihnete pořádně přečíst a zhodnotit ji, tak už vaše amygdala spouští na poplach a vy už jako v tranzu píšete pořádně peprnou odpověď. A až zase třeba po té chvilce, jakmile amygdala pustí ke slovu prefrontální kortex, tak si uvědomíte, že jste mohli třeba reagovat trochu klidněji, s rozmyslem, trochu méně impulzivně. Možná, že ten e-mail ani nakonec neměl být tak útočný, jak se na první pohled zdál, nebo si zkrátka uvědomíte, že jste situaci mohli vyřešit mnohem diplomatičtěji, i když třeba ten tón opravdu byl útočný. Takových situací je samozřejmě nepřeberné množství, tady to bychom tady byli asi hodně dlouho, ale je jasné, že něco v nás spustí partner, něco dítě, něco kamarádka, něco třeba právě šéf. Chci vás ale rozhodně uklidnit, že tenhle jev je naprosto přirozený. Je to evoluční mechanismus, který nám historicky pomáhá přežít. V dnešním komplexním světě se ale už bohužel často stává spíš překážkou a to je přesně ten důvod, proč je tak důležité rozvíjet emoční inteligenci. Umožňuje nám totiž vytvořit si odstup mezi tím impulzem, tím spouštěčem a následnou reakcí na ten impuls. A díky tomu vlastně vědomě zvládat a regulovat svoje emoce. Klíčové poselství tady té části je tedy to, že abychom mohli efektivně budovat zdravé a uspokojivé vztahy s druhými, tak musíme nejdřív pochopit, přijmout a zvládnout především sami sebe. To začíná u hlubokého sebeuvědomění, které nám pomůže rozpoznat, jak fungují naše emoce a jak na ně náš mozek vlastně běžně reaguje. No a na to navazuje další otázka pro vás, na kterou si určitě udělejte prostor i sami pro sebe teďka. Klidně si stopněte to video a odpovězte sami sobě na to, klidně si napište, a jaké jsou situace, které ve vás vyvolávají opravdu silné emoce. Jsem vám tam dala nějaké příklady, které jsou také běžné ze života, ale určitě si zamyslete nad tím, co jsou ty vaše konkrétní situace, které ve vás vyvolávají opravdu silné emoce, které spouští nějakou silnou emoční reakci.